Ahoj, jsme na Hip Hop Campu. Probíhá tady poslední den festivalu. Sedíme v backstage, právě hraje LP na stage. Já tady sedím s Martinou Šmukovou, zakladatelkou nadačního fondu Pink Bubble, se kterým tady na festivalu spolupracujeme. Celý festival vybíráme na tenhle nadační fond 50 korun. Výzvou to řekne Martina. Pink Bubble je růžová bublina, to všichni asi rozumí. Je to růžová bublina splněných přání a ty přání se plní pacientům, kteří se léčí pro nádorové onemocnění. Speciálně je to pro teenagery a mladí dospělí, takže pro vrstevníky tady návštěvníků Hip Hop Campu, což je úplně úžasný. Já bych tímto chtěla poděkovat promotérům, pořadatelům, speciálně a jmenovitě Radkovi Malíníkovi a jeho ženě Luci, kteří nás sem pustili a kteří dovolili, abychom tady na těch VIP vstupech, což jsou volné vstupenky, žádali lidi a prodávali jim tady tyhle ty placičky, což je limitovaná edice za 50 korun a tím tak vlastně získáváme peníze na to, abychom těm lidem, kteří tady třeba nemůžou být kvůli nemoci, tak abychom jim zprostředkovali hezký zážitky někde jinde anebo příště. Krom toho, že tady vybíráme na festivale do takovýchhle krásných pokladniček po celou dobu festivalu, tak jsme dneska rozběhli ještě takovou akci. Někteří z interpretů, kteří dneska vystupovali tady na live stage, se nám podepsali na tohle krásný prkno od Mayhem Longboards. Tady jsou jejich podpisy, podepsali se nám z českých, třeba Hector Avič, Rekidman, Homeboy Sandman, uvidíme, třeba se nám ještě podaří ulovit někoho dalšího. Tohle prkno potom bude do charitativní aukce a výtěžek samozřejmě bude na dobrou věc ve spolupráci s Pink Bubble nadačním fondem. A děkujem všem, co přispívali, koupili si placku a třeba si koupili tohle pěkný prkno. Díky vám.